Dobrý den. Rádi bychom vám zahráli dvě lidové písně v úpravě Petra Ebena. To slovo úprava znamená, že k melodii lidových písniček, které si lidé zpívali už velmi dávno, skladatel dokomponoval svůj vlastní doprovod. Petr Eben byl autor, který měl velký cit pro lidovou hudbu, a proto se mu podařilo ještě rozvinout, ještě dobarvit hlavní náladu nebo charakter písní. Zároveň ale do každé skladby přináší něco nového, něco ze své doby a ze své hudební řeči. V každé ze dvou skladeb, které uslyšíte, jsou jednak části, ve kterých snadno poznáváme melodii lidové písničky, a její doprovod by klidně mohla hrát nějaká moravská cymbálová muzika. Pak uslyšíte ale plochy, které skladatel zpracovává docela nově. Třeba tak, že původní melodie písničky doprovodí nějakou neobvyklou harmonii, nějakými zajímavými akordy, které někdy znějí i docela ostře. Nebo využívá jenom určitý kousek melodie, říkáme mu motiv, a změní jeho charakter tím, že zjemné zpěvné melodie utvoří úsečný rytmický prvek a ten pak dále rozvíjí. Takže to jsou některé způsoby práce s písničkou, které tu najdeme. Petr Eben upravil písni pro čtyři ruce, což mu dává větší možnosti například v tom, který hráč bude hrát melodii, nebo jakou rukou, nebo jak bohatý bude doprovod. První písnička je z Moravy a má slova Za starou Breclavu, utej boží muky, stojí tam děvečka, zalamuje ruky. Je to tedy obrázek dívky, která někde v Lukách stojí u kapličky. Druhá písnička je rychlá a i ve svém textu rychle spěje k rozuzlení. Hájíčku zelený, kdo tě hájit bude? Myslivca zabili, hajného nebude. Hájíčku zelený, už jsem tě dohájil, galánečko moja, už jsem k vám dochodil. No a teď si pojďme obě skladby poslechnout. Nejprve Za starou Breclavu a pak Hájíčku zelený. Thank you.